Tak, když budete mít nějaký dotaz, tak to po mě střílejte, když to bude delší, tak kratší až na konci. Tak, začneme tou bakulou. Musím jenom zeptat teda, kdo to všechno zkoušel. Bakulu, případně nějaký deriváty. Už mi to říkal. Tak. Já se taky hlásím, ale jenom jsem to zkoušel. Jo, úspěšně nebo neúspěšně? No právě, že já jsem, když jsem si to vyzkoušel a zjistil jsem, že mi jako z toho nakonec vyleze nějaký soubor, ve kterým jsou nějaký bloky a ne, já v podstatě nevím, co to vlastně ty bloky jsou, tak jsem to zavrhl. Formát, no. Aby to bylo jako prototypní, tak máš vlastní formát. A musíš tomu ty metadata. No právě. Takže tím to skončilo, ta zkouška. Jo, ano. Zlatý tady, no. Chápu. Jo. Každý nástroj má svoje výhody a nevýhody. Je to tak. Si každý vybere podle toho, co potřebuje. Tak, Bakulo teda existuje hodou příchutích. Je open source, a pak je enterprise, placená verze, která má nějaký feature navíc. Navíc je tam podpora. Server může běžet na Linuxu, na Unixech, a jsem koukal tak i nějaký novější na Windowsech, typická ty enterprise verze. Na klientech v podstatě libovolný systém, co vás napadne, včetně Maců a BSD. Bakula je složená z množství komponent. Ty komponenty ukážu za chvilku. Výhoda tady toho systému je, že tohle je rozložený, že to můžete buď běžet na jednom stroji, a nebo to může být distribuovaný. Ty komponenty spolu komunikují klasicky přes TCP/IP, je možný tam přidat TLS v případě potřeby a podpora databází SQLite, MySQL, myslím, MariaDB a Postgres. Tak, nějaké jako featurey, které jsou zajímavé, tak jak jsme tady zmiňovali, ten vlastní formát. Autoři toho softwaru říkají, že ta kompatibilita by měla být po 30 let, což jako vidíme. Co mě vědím, se teda. Už mají 15 let. No. A on tam ještě o tom další fork, který jim to trochu narušuje. Jo. Že má ta komunita je taková roztříštěná, co jsem s tím problémem. Umíte teda i nějaký shadow copy na Windowsech, integrita klasicky jako bloky CRCčko, pak file přes MD5 nebo SHA1. Umí to ACLka, extended atributy, protokol NDMP, když jste chtěli komunikovat přímo s tím polem, konsolidace záloh, to asi skoro mi docela dost nástrojů. A jsou ty komponenty, standardně jsou teda tady ty čtyři. Máme tam nějakého direktora, který to celý řídí, teda na serveru. Máme k tomu konzoli, bikonzoli, pak komponenta storage, to je vždycky pro konkrétní médium, protože má těch storage démonů, tam si můžete mít víc. Může to být démon nastavený, prostě, který má přístup na nějakou páskovou knihovnu nebo na diskový pole, nebo nějaký jako CDčkový jukebox, whatever. A pak tam jsou nějaký ty file demony, to jsou ty klientské jako softwary, které jsou prostě na těch koncových stanicích, co se to zálohá. Ta komunikace typicky, když přijde jako klient a chce něco odzálohovat, tak se obrátí na direktora, kde je nastavený, kam se má zálohovat, jak často a takové první věci. A obrátí toho klienta, nasměruje ho na storage demona. Jo, pak už komunikuje přímo ten file daemon s tím storage daemonem bez nějaký jako další interakce s tím direktorem, už není potřeba. Jak jsem říkal, tak výhoda těch komponent, že to může běžet distribuovaně a můžete mít těch daemonů i víc. Můžete mít několik těch storage daemonů, nějaký load balancing tam dělat, na úrovni direktorů nějaký failover, už prostě jedem odejde, tak kdyby další. Ve Windowsech může ten file daemon běžet jako služba, znamená, nemusí být nutně někdo přihlášený do toho systému a přesto ta záloha probíhá. Ve mně je použitý v podstatě nějaký algoritmus pro mě asynku, umí to kompresy, šifrování, tady ty věci, ale si volí sám uživatel u sebe. A streaming, to je docela dobrá feature, s ním možný dosáhnout nějaký lepší výkonu. Důležitý je, že záloha typicky je na popud serveru, dá se to teda i obejít, ale to třeba s tím počítat. To je jeden z důvodů, proč jako si myslím, že třeba Bakula by měla být primárně jako nástroj pro zálohu nějakých serverů a takových jako zařízení.
třeba jako na zálohy nějakých klientských stanic mi třeba víc dává smysl něco jiného, třeba backup PC, jo, kde uživatel si tam může sám podívat, jestli to zálohuje, sám si může stáhnout ty data, případně potřeba, nemusí kontaktovat administrátora, který může být nadovolený nebo může být nějakým způsobem jako indisponovaný. Tak, management, to klasicky prostě jak člověk chce, nebo Linuxák chce, to jsou prostě textové soubory, bohužel ty textové soubory jsou únosní do té doby, pokud tam máte prostě pár textorů. Když tam prostě budete mít desítky, stovky klientů, tak v každém konfiguračním souboru pro toho demona musíte mít prostě záznam pro toho klienta. Takže potom to jako bopná a jako procházet tu konfiguraci není potom úplně jednoduchý. Je možné to separovat jako do souboru, že by tím prostě název klienta, co budeme dělat ten file, a budete to do těch ostatních IP budovat. Ale není to úplně jako standardní config. Standardně prostě to Bakl má prostě jeden dlouhý texták, tady pro toho demona jeden dlouhý texták. Jo, může to být jako stovky a i více řádek. Když to zrát potom nějaký nástroje, jako grafický, jako Bakl Tray Monitor a BVAP a takovýhle ty, které vůbec nepoužívám. Většinou to jsou jako read-only nástroje, že ve výsledku, pokud chcete provést nějakou změnu, tak se tak musíte ve výsledku šáhnout do toho textového souboru a tam to upravit. Tak. Ještě důležitý je spolutext bez parentheses kontrolovat, jestli ty zálohy provádějí, znamená mít jako nějaký reporty o tom, jestli se to provádí i neprovádí. Oba jsou důležitý, ať už je to formou nějakého plaintextu, a nebo přes nástroj B-Report, jako kde dávat nějaký PDF a další věci. Jaký manažer chtěl, tak jako si může tam mít nějaký statistiky a věci, co si. Doporučovaný je Postgres, jo, už tam byl ten SQLite, MySQL, MariaDB a Postgres, tak jako výkonově vychází prostě nejlíp ten Postgres z té trojice. Zapnout auto-labeling, ty labely se tam v podstatě dávají v té bakule, když chcete povolit zápis na nějaký konkrétní medium, tak musíte dát label. To byste museli buď určitě dělat jako přes tu B-konzoli, vždycky tam jako povolit jako zápis tady, jo, pak pustit ten job, tam to nechcete dělat, jo. Takže jako spíš jako zapnout ten auto-labeling, aby ty zálohy nějakým způsobem probíhaly. A tu extrakci do těch konfigurů jsem říkal před chvilkou. Tak, pastičky. Tak asi tohle jsou v podstatě obecní věci, které jako se týkají více nástrojů, že pozor na synchronizaci času, a to prostě říkám obecně na Linuxu, u všech nástrojů, všech demonů, třeba mi synchronizovaný čas. Je to zhákliví na jiné jako kodování než u té FOSMIčku. A jak jsme se tady předtím bavili, tak kontrolovat ty zálohy, kontrolovat zálohy databází, jo, všeho. Jo, může to být Schrödingerová jako záloha, jo, že zrovna předtím já jsem jako s jedným kolegou řešil, že chtěl obnovit zálohy databáze, jsme zjistili, že všechny ty zálohy, které on dělal, byly stejně velký, jo. Na byte. Jo, to už bylo jako první indice, že tam je to špatně. No. A já jsme zjistili, že prostě jak se dělá ten dump té databáze, tak tam prostě na konkrétní tabulku nebyly práva. Takže tam, tam se to vždycky seklo a už to neproběhlo dál, že jo. Takže jsme obnovili jenom velice malou část databáze, no. A jako potřeba takové věci jako hlídat a kontrolovat. Na to jenom nastavit a myslet, že to jako funguje, protože na výsledku to funguje a nemusí. A může být prázdný soubor nebo něco takového. No. Cokoliv tam může být. Tak, jak jsem tady zmínil, tak existuje teda i fork Barrio, vzniklo v roce 2010. Teda to založil tady ten vývojář. V podstatě ten background byl takový, že část uživatelské skupiny si mysleli, že vývojáři víc věnují času enterprise verzi než tý open source verzi. Takže vzali zdrojáky a udělali fork. Ale není to úplně klasický fork a s tím, že oni jako jsem trochu jako sebrali i ty funkce z té enterprise, z té placené verze a dali je do té jejich open source verze. Jo? Takže pokud chcete dneska ty enterprise funkce, co má Bakula, a nechcete za to platit, nebo nemůžete za nějakou dobu za to platit, tak šáhnete po Barrios. Ale to je takový jako background. A to byly jako vnitřní vývojáři teda? Tohle to myslím, že byl jako ten vývojář přímo od nich.
A potom jako... je dobře ošafovaný ale... pomoh vody, až... se zdrojákama, ale jak to začít? Tohle to úplně 100% neřeknu, jo? Jako, tohle už jako... nemám uvěření. Tak, přijdeme k NFSO. Ale a kde teda tu mapulu ty máš nasazenou? Já to mám fakt jedný, v Bělcovu. To vzal můj tím stroj. Jako a nějaký počty nebo něco takového jako z pěšte serverů? Nebo... tak já tam mám po zprávu pár jako strojů, řekněme nějakých 10 celkem. Hmm. Pak tam zaloju nějakých 70 pracovních stanic, ale na to mám ty backup PC, jak jsem tady zmiňoval. Jako co, co laboratoř, to je nějakých 10-15 lidí, tak ty mají svůj instanci backup PC a tam si můžu jako obnovovat, kontrolovat si to. Ale jinak jako servery zaloju přes Bachmu. Plus ještě používám Butterfs jako na ten oddíl, kde mám operační systém. Tam, kde jsou data, tam jsem kontroverzní, tam mám buď XFS nebo 4. No, záleží, jestli ta XFS má trochu problémy s tím, že když jako vypadne napájení, tak to úplně vždy ustojí. No, ustojí? No, jsou ty problémy, ale že jako ve výsledku spíš jako, tak je to rozhozený, že XFS na ten operační systém, na těch serverech, jakmile tam mám hodně dat, musím prostě datový oddíly, tak tam mám bakulu a zálohu na klasický souborový úrovni. Tak to je rozhozený. A funguje to dobře. Myslím si, že to asi všichni jak znáte, minimálně to tady zaznělo už párkrát. Sorry, kámo, moc jsem koukal, teda si přiznám, že jsem s tím nikdy nic neskoušel. Aha. Dobře. Takže je to systém na šifrování souborů, není to zrovna šifrování jako disku, ale na šifrování souborů, to je potřeba jako zdůraznit. Používá to fuse knihovnu, tam běh toho, ale to se není potřeba nějaký zvláštní oprávnění. Šifrování probíhá on the fly, takže to je jako transparentní, což typicky jako chceme. Je možné tam mít různé šifry, AS, Blowfish. Pro volbu tady těch věcí tam je potom možné nastavit mod, buď standard, nebo paranoia, případně možný ještě tam zvolit jako expert manuál, si můžete upravit jako velikost klíče, vektoru a takové ty věci. Jinak je to GPL, knihovny pod LGPL. Běží to asi na všech systémech, Linux, BSD, macOS, Windows. A je bezklíčová věc, že byste neměli nikdy zapojit ztratit heslo, to je všeho, ale zároveň tady ten soubor. Tečka, inskose. Tady pesky dvou věcí, to asi nedá nikdo dohromady. A kdybyste to chtěli připojit po startu systému, tak můžete i přes ten PAM. Tak, s tím, že to šifrování je na úrovni souboru, tak z toho vychází několik věcí. Velká část těch malware, co vidíte. Vidíte, kolik jich je, vidíte, jak jsou velký, vidíte všechny timestampy, vidíte, jaký jsou oprávnění, nevidíte názvy a nevidíte obsah. Takže nikdo nepozná, že má lámat zrovna heslo NFS. Hesla NFS. Jakože byste měl zašifrovaný heslo NFS. No, ale že teda, že názvy souborů jsou prostě takový, že jsou nepoužitelný, když neznáš. No, jako svým způsobem, jo, jako můžeš pomoci. A adresáře, nebo jak to má napadnout? Adresáře jsou taky. Takže prostě je to jenom prostě balík blobů. Jo, ale ta struktura je stejná. Já to za chvilku ukážu, tam budu mít na to slide. Jo. Já možná tam přeskočím. Jestli to je teda viditelný. Jo. Jo, tam má nějaký home test on cloud pomíčka kryt. Tak to obsahuje ty dešifrované data. Mm-hmm. A když se podíváš dolů, tak tam máš vylistovaný home test on cloud a to obsahuje ty zašifrované data. Jo, že tady jako vidíš, že v podstatě ty tempy jsou stejný, velikost je stejná, oprávnění jsou stejný, ale názvy prostě jsou nic než kejc. Se vrátím. V závislosti na tom, jak jsou ty názvy dlouhý, tak z toho lze teda urodit taková půjta šifra, což může svým způsobem jako pomoci, ale to úplně nestačí, že? Navíc jako do velikosti těch názvů jako souborů samozřejmě zasahuje i file systém samotný, protože když máš nějaký omezení třeba na 256 znaků od file systému,
tak řekněme, že budeš mít nějaký 192 znaků pro InfoSilt, že musíš jako ještě říct, že ty zašifrované soubory, zašifrované názvy budou mít další. Takže tam musíš mít jako rezervu. Důležité je, že poškození libovolného souboru neohrozí zbytek souboru. To je jako dost dobrá věc, když budete mít třeba TrueCrypt, nebo RackRypt teďka nový, tak budete mít jeden kontejner, že jo, a poškodí se tam prostě nějaký bit. Co se tam otočí, tak v podstatě z toho asi nic nevytáhnete. Já vím, že můžete na to použít i klasický jako nějaký... Ne, o TrueCryptu přijdeš o nějaký blok, ne? Jako... Já nevím, já si myslím, jak to takhle, jako, že to prostě beru jako jeden kontejner, jeden file, ale možná si mýlím. Já myslím, že to je jako na úrovni bloků v podstatě nějakého. Takže přijdeš na nějaký blok, ale nepřijdeš o sobě. Tak prvě. Jinak další výhoda toho je, že optimalizační techniky, jako je trim, osytečka, jsou tím nejlepšený, takže to je to. Trochu vychází z toho, co jsem řekl. Je možný teda svým způsobem vrstvit tady ty systémy, takže můžete InfoSil použít nejenom jako na klasický disku, ale můžete to klidně použít na Sambě, na NFSku nebo takhle. Že jo, Samba, ty starší protokoly vlastně jsou nešifrovaný. Jako posílat, no jako obecně Samba není moc hezká, ale řekněme, že byste to museli z nějakou dobu použít. Tak třeba nějakou verzi 2.1, tak to je nešifrovaný, to musím žít ve trojce, je to šifrovaný. Tak můžete na to použít InfoSil a tím to pokryjete. Pokud je to samozřejmě ty offline útoky, to znamená, když vám někdo ukradne noťaz, nebo je to taky dešifrovaný, nebo je to mít jako, tam zalogovaný, tak těm notům se taky nedostane. Některé nástroje šifrování v sobě nemají nějakým způsobem integrovaný, jako třeba RDIP backup, takže tam je možný teda použít ten VeraCrypt nebo InfoSil, případně nějaký jiný nástroj. OnCloud, to je kapitola sama o sobě, ale řekněme, že OnCloud má server-side šifrování, to znamená ty klíče a to šifrování probíhá na serveru. A ty klíče si drží administrátoři, správci toho serveru. Což jako většina uživatelů těch technicky znalejších nechtějí. Jo. Chtějí mít klíče u sebe, jsou šifra u sebe a držet si to. Navíc ten server dostává dost jako zabrat. Už prostě tohleto bude pro tisíce uživatelů, začnou tam hrnout velký data, až se má celý jako kryptovat, tak už jako konec randy. Já vím, že teda Vedos disk nabízí ten InfoSil. A ty nabízí pomocí jaký technologie? InfoSil to mají. Jo. Že mají jako nějaký jako free tier, že nějaký malý disk tam je, pak je to zase placený u nějaký úrovni, ale vím, že to mají InfoSil. Ale proto existuje ta reverzní verze InfoSil. A kolik našich jako uživatelů, co máte na datových úložištích, šifruje? Nakoukali jste se třeba? My tam nekoukáme, takže... My na data v podstatě, ten datum se dostaneme, pokud oni mají problém a řeknou, že chtějí něco obnovit. Hmm. Jo, my jen do toho nalezem, takže v podstatě takové statistiky tam ani nedělám. Dobrý. Jo. Ale já si šifruju to přesně, jsme se zase spokojení. Já bych se asi tížně ovládal se nepodívat. No. Ne po těch datech, ale tahle statistika by mě asi zajímala, jak kolik uživatelů to řeší a kolik ne. No. Asi jo, mě to zajímalo. Ale zřešil jsem. Tak. To je jenom rychlá ukázka, jak se to celý používá. Takže vytvoříme si teda ty dva adresáře. Zavoláme InfoSil. A teď se nás teda zeptá, vypadáme klíč. A to je v podstatě všechno. Pokud tam nebudeš chtít nějaký specifický parametry, jako volit tam ten mod, nějaký paranoia, nebo nějak to upravovat, tak toho to v podstatě stačí. Takže jako užila se to velice dobře. Takhle teda, když zkusíme tam nějaký zápis, a už jsem to ukazoval, že to v podstatě jenom proběhlo, nevím, jestli to každý prošel jako od hra dolů. Jo, zapsali jsme tam nějaký file, zkoušeli jsme si tam nějaký symlink a v podstatě tam jde o ten primárně o ten výpis toho šifrovaného a toho nešifrovaného. Jo, jinak potom odpojení toho šifrovaného adresáře, tak má je fuser mount, pomíčka U. A jo, to. Tak, se tady dostávám teda k té třetí fázi.
což bude teda RVDčko a VTRFS, ale že RVDčko je technologie CEFu, tak musím jen tak velice rychle říct, co to CEF je. V poslední době se, řekněme, rozmáhají objektově orientované jeviště, které by svým způsobem měly nahradit HSM, multihierarchický storage. Jo, znamená, že máte nějaký jako rychlý disky, pomalejší disky, pak pásky. Této technologii chceme přijít i my, jako datové úložiště. Máme i testbed, o tom budu mluvit dál. Všichni se smějí, tak už nečetli ten vtip. Právě já si u každého panelu zvlášť. Tak, jenom velice zrychleně, ono by to byla přednáška jenom o CEFu, řekněme na hodinu až dvě hodiny. Ale je to teda klasterová technologie, která, kde definujete, že máte nějaký data, máte nějaký půly, řeknete, že třeba nějaký půl je replikovaný dvakrát nebo třikrát. To znamená, ty data v něm všechny se drží ve dvou nebo ve třech kopiích. A ten klaster to řeší sám. To znamená, nemusíte tam řešit nějaký migrace, ty pásky, pak z pásky zase nahoru. Je to rozložený, je to všechno na discích. Potřeba jako říct, že to je důležitý. Tam jsou jenom disky. Máte hodně serverů, které jsou nabušený hodně diskama a je to rozložený přes ty storage. Zároveň je potřeba tam definovat správně ty failover domény. To znamená, kdyby došlo právě v tom vtipu k nějakému problému. Jo, dneska jako výpadek jako disku je naprosto v pohodě, máme RAID. Ale RAID je technologie, řekněme, 20 let stará, má jako dost nevýhod. Disky pod server, řekněme, svým způsobem můžeme být taky, ještě máme třeba v klastru a máme to řízený přes pacemaker a přes GPFS. Pokud ale budeme chtít něco jiného, jak na tom vtipu, jo, vyhodit celou uličku, vyhodit celý datacentrum, tak s tím už je trochu problém. Jo, v podstatě je to trochu přitažený za vlasy, jo, to datacentrum, ale řekněme si způsobem, když se ta failure domena dobře nastavený, aby ty repliky jako distribuovaný třeba přes dvě nebo tři datacentra, tak ten vtip se tam dá aplikovat. Jo. Tak, jinak důležitý je říct, že tam nejsou standardní jako protokoly, na který se zvyklí. Jo. Nějaký FTPčko, nějaká Samba, NFSko a podobné věci tam nejsou. Dá se to emulovat na úrovni toho CFS, což je jakoby emulace file systému klasického POSIXového, ale ty čistý objektový protokoly jsou S3, Swift, možná znáte z OpenStacku, a pak je RBRčko, což v podstatě je blokový device. No, to se dá přirovnat v podstatě, když znáte iSCSI a takové podobné technologie. Tak řekněme, že RBRčko je hodně advanced, hodně rychlý jako iSCSI. Máme tam nějaký demony, OSD v podstatě představuje vždycky nějaký disk jeden, tam budete mít hodně OSDček, monitorů je pár, ty si drží ty mapy rozložení těch OSDček, těch ostatních serverů, jak jsou rozložení data a tak, takže klienti se typicky dotazují na ty monitory, kde ty data ležejí, tak v podstatě stačí jim si stáhnout tu mapu, na základě crash algoritmu si oni vypuštějí přesnou pozici. A PESMIN grupy jsou spojený s tím filler domenem a to v podstatě určují rozložení těch objektů. Tak, ještě tady zmíním teda, jak se k tomu staví datové úložiště. Jsme prošli testberem, my jsme měli 12 strojů, 6 bylo našich, 6 půjčených od Red Hatu. 6 jich bylo v Plzni, 6 v Brně. Zkoušeli jsme v podstatě simulovat všechny jakoby ty naše use case, co nás napadly, vypadne třeba i sítí mezi Plzní a Brnem a co se stane. Jo, to byly strašně jako zajímavé věci, protože my ve výsledku chceme rozjet, otázka, jestli nám to podaří, řekněme, že jo, to hrnám do úsilí, rozjet národní klaster. Znamená, přijde třeba univerzita, nějaký partner a řekne mu fajn, prostě potřebujeme nějakou storage, chceme mít zálohovaný. Tak jako starý model je ve stylu, že prostě jim dáme část úložiště na HSM a oni se tam prostě budou nějakým standardním protokolem, na kterým jsou zvyklí prostě zálohovat ty svoje data. Druhá varianta je, že řekneme fajn,
tak máme tady nějaký pilotní provoz s CEFem, máme nějaké zkušenosti, je možnost prostě, že by zakoupili stroje a zapojili to do toho klastru. Na část kapacity od nich se použije na jejich účely, část na replikace a oni zase budou replikovat k nám, jo, jako ruka, ruku, hodit. Tak, jak teda probíhá už i závoz a instalace, díly v podstatě produční stroje do Jihlavy, ale samozřejmě ještě nějaký čas to poběží pilot. IT use case si asi říká dál. Tak, k tomu RBRčku. Já zmínil, v podstatě se to dá představit jako hodně rychlý iSCSI. V našem testu, když jsme potom už měli jenom těch 6 strojů, jsme odvezli ty zbylý, tak už jenom pomocí jednoho klienta jsme byli schopni saturovat 10 gigabit, což je dost slušný, si máme v potaz, že tohle fakt byl malinkatý klaster, že v reálu ten produkční prostě budou desítky, stovky jako serverů, který budou na těch disků, tak jako sítěři budou mít konečně radost, že ty 100 gigabity a takhle jako budou v těch správných jako hodnotách, že to bude taky něco dělat. Otázka, co tomu začnou říkat uživatelé, až se budou snažit marně potlačit tu jednu stránku s tím webem, že jo? No, a to se dá poručit. Tak k tomu RBDčku teda. Mí to klasický stripping a replikace, potom ukážu i na korpůjích příkladech. Umí to snapshoty, může tam mít readpony, snapshoty, nějaké revertování, další věci. Může za to připojit jako normálně block device do Linuxu, případně klientům, KVM klientům. A je možné tam dělat i RBD mirroring. Když budete mít třeba dva nezávislé klastry, tak můžete mirrorovat mezi nima ty block device. Jenom rychlá ukázka, s tím se setkali, vytvoříme nějaký pool, řekneme mu, že má tři repliky, nastavíme tam nějaký features a inicializujeme a vytvoříme pro něj keyring. V podstatě všechna automatizace v CEFu je založena na CEFX, co se dá představit, řekněme, něco jako Kerberos. Je to tomu dost blízký. Dále teda vytvoříme nějaký image v tom daném poolu a můžeme normálně připojit do systému. To znamená, máte zařízení systému, můžete tam vytvořit libovolný file systém. V případě tam děláme bitrefs a budeme systém s tím dál hrát. Čili, jestli to chápu dobře, tak v podstatě jeden file systém je jeden objekt v tom objektovém file systému. Jeden file systém je jeden objekt. V tom objektovém file systému, v tom CEFu. Jako z pohledu toho RBDčka, jo. Jak Betrafa se to asi všichni nějak plus minus znáte, takže je to copy and write file systém. Můžete tam dělat různý stupně raidů, tam se nedoporučuje 5K, 6K, jsem koukal na ten status stránky Bitrefuse, tak stále říkají, že ne, to musí radši vyhnout. Má to hodně další vychytávek, který jsem tady ani nepsal, nějaký online defragmentaci, kompresy, subvolumy nás budou zajímat, co jsou v podstatě výdíly. Z mého pohledu třeba kill feature je přidávání nebo odebírání disků, co typicky leší třeba přes LLM, no, přes nějakou další vrstvu nad tím file systémem. Tam už zběžně teda porovnáme Betrefs a rsync, která má smysl v rámci této use caseu, který tam budeme používat. Takže rsync teda pracuje na klasický souborový úrovni, neumí detekovat nějaký přejmenovaný nebo přesunutý soubor, v podstatě to tam vždycky znova nahrne. Standardní nastavení kontroluje časy modifikací, velikosti, případně můžeme říct, že kontroluje hashe. Ale všechny tady ty způsoby jako generují celá značné množství jako overheadu a režie, v případě jako protože prostě máme hodně souborů. Výhoda zase je, že můžeme říct, že exkludovat nějaký konkrétní adresář. Když to Betrefs ten pracuje na blokový úrovni a díky copy on write ví, jaký změny tam prostě probíhaly,
Takže pošle jenom těch pár bajtů, prostě, který se změnil. Tady ta poslední bod, co porovnávám tu výhodu v podobě exkluzu rsync s tím subvolumem u toho betterfs, kde vlastně můžete říct jako všechno nebo nic. Když máte subvolume, tak tam nějaký exkluz jako nejde. Tak a se tady dostávám k tomu, co bych chtěl spojit s tím RBDčkem, že betterfs má funkci send a receive, je to už jako stable nějaký čas, je to v kernelu 3.6. Betterfs send teda generuje nějaký stream jako instrukcí, což v podstatě jsou instrukce, které popisují změny mezi těma dvoma a se volumama. Může to být v režimu full nebo v režimu incremental. A tady ten stream jako protistrana umí zpracovat betterfs receive. Důležité je říct, že ten receive běží v RealSpaceu, když to ten send z pouhé věcí musí běžet jako v kernelu. Tak, to je v podstatě možný jako spojit s tím RBDčkem, že na tom RBDčku můžete vytvořit betterfs. Máte to někde prostě ty obyklý strage, že jo, připojíte si to, vytvoříte to tam betterfs a teď přes tu funkci tam můžete nahrnout ten snapshot. Vlastně použijete ještě třeba nástroje jako na stavby BetterPack, který je na to už připravený, tak ten v podstatě potom už vytváří jenom ty inkrementální snapshot. Takže můžete vlastně si držet jakoby vesměs kopii toho celého file systému, která je úplně kde jinde. Jo, když budete mít prostě jako velkou havárku lokální, tak prostě to vytáhnete komplet. Jako, samozřejmě v době toho posledního inkrementu. Jo, ten nástroj je super, jako je to v Perlu, takže jako s tím trochu bojuju, ale to nevadí. Je možný tam definovat jako retention policy, znamená jak často se to bude držet a takovýhle, když si má dělat inkrementy, když si má udělat nějaký base. A znamená to, že potom na druhé straně je teda doktora fosil našich rotání. Jo. Jak ten nástroj teda to umí lokálně, umí to i na více cílů naraz, umí to přes zářáčko, jak tady potom, kdybyste chtěli, je to v repozitáři, já jsem to našel jako u sebe, viděl jsem to i na archu, případně tady na GitHubu se můžete stáhnout, se podívat na ty zdroje, jak je to udělat. Takže ve výsledku, když tady ty věci spojíte, to RBDčko, který je velice, velice rychlý, když prostě budete mít velkou, rychlou linku, tu desítku, 10 gigabit, že jsem tady chce z netu. Serveru třeba. Jo, nemusí být jako nutně, jako, že budete zálohovat jako svůj lokální počítač, může to být na serveru. A chcete mít prostě ten betterfs ozálohovaný někde jinde. Tak ten CF to zvládne. To bylo vlastně prostě jako proof of concept. To je ukázka toho, že na co se ta technologie dá použít. Že? My jakoby si s tím hrajeme, s tím CFem obecně, tak přemýšlíme, co vlastně ten uživatel nabídnout. Jo, máme tam ty protokoly, co jsem říkal, ty objektový, který ale ve výsledku budou trochu pro ně problém, že oni jsou zvyklí na ty svoje standardní, jo, na to FTPčko nebo na něco takového, jo, a najednou jako po nich budeme chtít Swift a další věci, tak si přemýšlím obecně, co tam správcům, nejen tam uživatelům jakoby nabídnout, takže to bude jakoby jedna možnost. Ty CEFový tooly, jak jsou dostupný? Ještě no? Jak jsou ty CEFový tooly dostupný? Jo, myslíš jako z pohledu klientů. Jo, tam je plná podpora. No v podstatě, jestli podíváš ta S3 a tady ty věci, tak to je přebalený Amazon. Jo, Amazon S3, to je přesně ono. Takže v podstatě ty nástroje, které jsou schopný komunikovat s tím Amazonem, můžeš použít i ty na to. Jo, ale to už je klasická úroveň jako obětní. To bylo jakoby bloková úroveň, že pak tam máme ten CFS, což je jako emulace toho file systému. To je trochu proti jakoby to objektový storage, ale jsem jako to uživatelé to často chtějí. No, jde o to, že když jako, chce potom člověk pracovat s tou storage jako právě na to zálohování, jo,
tak prostě buď to potřebuje připojit jako blokový zařízení, aby na tom mohl vyrobit file systém a dělal si tam teda něco, tam co asi tam tak, jak on chce, anebo něco. Po nás v podstatě uživatelé vždycky nejvíc chtěli, musím jako ty správci, ty pokračení uživatelé vždycky chtěli jako ideálně jako iSCSI. To znamená uřízeno kousek pole a dát jim to. Oni si tomu udělají, co chtějí, že jo. To je jako typické jako správce, jestli chceš. Je to rychlý a můžeš s tím dělat fakt cokoliv. Jestli omezený nějaký... Já ani ne, mě ten file system vyhovuje, ale to dobrý. Takže tak. No. Asky. Mě v podstatě zaskočilo, že jsi jako říkal objektový úložiště a najednou všupku zase u file systému, jo. Takže se to teď snažíš nějak strávit. No, proto jsem se právě ptal, dělal jsem si jako ten, tu představu, jo. Prostě ten jeden objekt a ty si v něm prostě uděláš file systém vlastně na vzdáleném. Jako to je trošku mimo mě, takže jako co se ukládá do objektových úložišť? Jako všechno tam máš kolbit. Když výsledkuji to RBDčko, co je blokový device, je to propagony jako blokový device tomu uživateli, je výsledku banda objektů na tom úložišti. A to už tě, ale nemusí zajímat, jo? Že ty v podstatě toho nevidíš. A to ani nechceš vidět. Prostě dostaneš ten blokový device, který si připojíš na tom serveru, můžeš s tím dělat cokoliv. Je to rychlý, je to spolehlivý, jo? Ale ten backend, ten storageový backend, tam je to řešení tak, že v podstatě všechno, ať už jakoby tam jdeš přes ty klasický objektový protokoly, tu máte S3 Swift, anebo i to RBDčko, výsledku jsou rozložení na ty objekty, které jsou distribuovaný, kdyby došlo k výpadku, právě jak bylo na tom typu serveru, disku, uličky, datacentra. Jo? Výsledku to všechno, to jsou objekty. Záleží jenom, jak je to propagovaný. Já myslím, že by se to dalo v podstatě zjednodušeně říct, že to je jako LVM-ko, jo? Že pomocí LVM-ka si taky uřízneš kus disku a uživatelům to dáš prostě jako blokový device a co běží pod tím, to tě v podstatě nezajímá. Pod tím běží prostě nějaký ten RBD protokol toho CEFu, který prostě to potom distribuje přes celý ten klastr, že rozseká ten jako ten objekt, který distribuješ klientům, on ho nějak rozseká a rozdistribuje po klastru s nějakou redundancí, kterou mu předepíšeš, jo. A to už tě prostě vůbec nezajímá, to už jede prostě nějak paralelně za tím nějaký klastr a prostě ty uživatelé vidí akorát blok, jo, a udělají se na něm file systém. Jediný, co mě trošku mrzí, že to nemá nativního RBD klienta do Windowsu a nevím ještě, jestli to má vůbec nativního klienta do nějakých dalších Unixů. Jako o Linuxu vím, ale nevím o dalších Unixech ani o Windowsech. Jak na tom RBDčku jsem koukal, teda, tak tam stále není dotáhnutý nějaký bandwidth limit pro klienta, což jako, když jdeme v potaz jako vytížení ty linky a co ten klient prostě jako je schopen z toho vytáhnout, bude fakt hodně jako rychlou linku a to výsledku bude soutěž o to pásmo. Jo. Takže já jsem to viděl v roadmapě a doufám, že to dá rychle dokupy, no, protože tohle je docela potom problém. A to si jak je mohlo stát, že jako nastavíš nějaký limit a pak jako se nestihnou ty data jako vůbec odsýknout? Jasný. To záleží, jak se to nastaví. Ale jsme způsobem to už bude rozvat i problém, když přijde jako jeden sedmý hráč. S tím levomel ten příměr je o tom, jako kdyby se připojil levomel z dálky. Prostě ti vznikne v systému blokový device, na kterým si můžeš vyrobit X3 třeba a přitom ten file systém leží někdo, protože to se dá dobře. Je to svým způsobem znávat jako další level svý neznalosti, jako proč, jako, co je teda primární cílem? Ten cílem jako z pohledu tebe jako úložiště, mít jako ty uživatelské objekty rozsekaný na dostatečně malinký kousky, aby si mohl replikovat a současně efektivně využívat prostor a neřešit to, že si jim dal prostě blok 20 tera, s kterým jako nemůžeš hýbat, protože je prostě příliš veliký, nebo jako... Já jsem se s ním vůbec nesetkal Amazon S3, jako vím, že to existuje, ale tím moje znalosti končí teda. Moje taky, já jsem taky zkušenost. Ono spíš bych řekl, no... Spíš bych řekl, že jako takhle, z pohledu toho úložiště se to chová tak, že ty tomu úložišti řekneš, chci od každého bloku, který se mi tam prostě někde rozseká, prostě na drobné bloky, od každého toho drobného bloku chci mít uložený někde, kdekoliv, 3 zálohy a když o jednu přijdu, tak se nic neděje. Jo? A protože tam se do toho systému se dává jako jeden každý disk,
jako jedno úložiště pro ty bloky, tak ono je to v podstatě jako distribuovaný RAID přes celý klastr. Jo, tohleto je RAID, já nevím, je to sice jako mirror, ale mirror s definovaným počtem těch záloh, tedy není to jedna ku jedný, ale je to třeba jedna ku, já nevím, pěti třeba, nebo jedna ku třem, prostě jak si člověk řekne. A potom prostě to ještě funguje tak, že v okamžiku, když mám teda docela nějaký slušnou mašinu, oni dneska už i SATA disky mají hot swap, že jo, tak já tam prostě dám novej disk, připojím ho do toho klastru, tak on vzadu na pozadí, bez toho, že by o tom vůbec ten uživatel věděl, tak prostě na tom zrekonstruuje data, které tam původně byly. Jo? Takže prostě je to klastr, který prostě se o ty data nějakým způsobem definovaným stará, těch definic, co se tam všechno dá udělat, jak se to kolega mluvil o tom, že se to dá rozložit, že budu mít dvě oddělený jako geograficky oddělený úložiště, tak já řeknu, tak jednu zálohu musím mít tady a druhou zálohu budu mít tady a tu třetí zálohu tu můžeš rozhodit někde, to je mi jedno, jo, tak prostě on se o to nějak postará. A tak jako je to prostě v podstatě distribuovaný RAID přes jednotlivý disky v tom klastru, jo. Tak to aspoň vidím já. Zavání, že je to v podstatě buzzword, že jo, trošinku, protože jako od objektu já jsem očekával něco trochu sofistikovanějšího než kousek blokového zařízení. A já myslím, že tohle je vlastně snaha jako tu zbavit se té logiky těch file systémů a podobných věcí, aby se jako mohli zabývat jako tou logikou spíš na úrovni těch bloků jednotlivých a nezajímají se o ty data, co jsou nad tím. Jo. Tak to chápu, ale jestli to tak je, jako nevím. Ne? Já, myslím, já nevím, jestli si někdy třeba zkoušel DRBD Linuxu. To je jako synchronizace zařízení na jinou mašinu. Odloženě v Linuxu to je. Jo, a přijde mi, že tohle je jako svým způsobem podobný, až na to, že ta druhá půlka je teda hodně chytřejší. Ono bych chtěl tady to přednášku udělat tak jako na hodinu a jenom o tom, co Fulton tam zmiňoval. Jo? Já jsem to měl v podstatě na jednom slajdu a už pak jsem rovnou přišel k tomu RBDčku. Ale tady ty tři věci, co jsem tam zmiňoval, jo, Bakula, Infos a tady to jsem měl by jenom jako ochutnávku, takže kdybyste chtěli někdy si tady to vyzkoušet nastavit, už to RBDčko s tím Benzem. Jo, takže jako můžeme k tomu sednout a můžeme to celý fakt jako probrat do tady. Jo, že tohle se nedá stíhnout za tu chvilinu. Fakt se nedá. To je jako backup, jo. Tak už potom v určitých aplikací by jako zaujalo jenom to, že ty data, které budu primárně jako chtít velmi rychle číst, rozdistribuji na víc míst a začnu prostě číst souběžně jako jednotlivý kusy z víc míst. No hlavně jako, číst ty data z té lokální kopie, no. To je takové jako postavený. Je nejbližší. Je nejbližší. No to pysky bude to lokální, co budeš mít, že tam ty lokální stroje, které se připojí do toho celého velkého klastru. No, a ne, jako, že začnu číst opravdu jako víc najednou, abych dostal jako větší čtení, jako větší výkon čtení, který mi ta lokální kopie třeba nebude schopná dát. Tak ono ty data máš tak jako distribuovaný, jo. Takže ono se třeba na nás bude číst 10 nebo 20 OSDček. Jako, jo, no, což 10-20 disků. Jo? A to naráží právě na tu rychlost, co jsem říkal, jo? Že ta rychlost je potom hodně velká. No, jako to se vyjaví to vteřinou. A to jsme měli jenom 6 strojů. To je jako fajn, že jo? A ještě na extra silných. Když mi budete schopni podávat jako 30-dílový stream a zpětáčku, výsledku, tak dobrý. Výsledku právě, že bude. Konečně, jo. Ne, jako to je problém vyčíst. To je problém občas jako vyčíst lokálním storage toho systému. Aby se dostalo 30 giga, musíš dělat RAID přes několik NVMEček a mít si expressu a narážíš. No, tak tady je hned několik jako rovin, na čem se dá jako porovnat ty objektivní storage obecně, to by CEF, no. By třeba EOS se jako buduje teďka CERN nebo jiné technologie. Yeah. A klasický přístup, třeba ten HSMK, že ty prostě máš jedna páska. Si vím, že v podstatě máš třeba odzalovaný peta. Peta dát a ty od ty své data lokálně přijdeš. Chceš udělat recovery celý toho letního petabajtního. Tak co s tím, že? Ty budeš jako recallovat tak možná den, možná víc, jako záležitosti na tom, jak bude vidět na páska knihovna, kolik bude volný drive.
budeš recallovat na ten diskový týr, který za první se nám úplně zaseká, takže to budeš muset dělat postupně, to může být třeba několik dní výsledků. Jo, a pak to budeš tahat k sobě, kde to budeš obnovovat. To v podstatě jako nejde. Trvá strašně dlouho. Ty si budeš potaz jako přístup i objektový ložiště. Objektový ložiště. Jo, jako byste měl jako v té S3 nebo Swiftu, tam je to relativně pomalý, ale že byste měl třeba v formě toho RBDčka, nebo nějak jinak. Se dostáváš řádově prostě na jiný jako rychlosti a údově. Jsem prostě omezený jenom linkou, jako svojí linkou. To jo, a vlastně jako je to posunulou úrovni, že první úroveň zálohy máš jenom to, že je to rozprostření to většině třeba rekognice. Ještě teda nemají jako to spoždění, co ti nám přidáš. A to asi na 6 zase nemá tak velký spoždění. To jo, jako... Já tohle potřeba držet takové na úrovni jako CZNetu a nepouštět to na nějaký jako pomalý sítě. Jo? Ten klaster potom se začne chovat jako docela nestabilně, že tam ještě nějaký velký spoždění. Ale a nějaký ztráty paketů. Nicméně se pokládám, jako budete vzdržet toho teda, že jako nadále to ta zálohovací část, my nebo když tam... My se budeme momentálně a v nejbližší budoucnosti držet oběma jakoby obou způsobů. Znamená ASMka pro klasický zálohovače a ten pilot, jak jsem tam zmiňoval, s tím CFem, a uvidíme, jakoby, jak o to bude zájem, jak to bude fungovat. Tohle chce jako prokopnout. Že v podstatě na národní úrovni to nikdo nedělá. Jo? Vždycky má někdo postavený klaster. Jo? Třeba CERN má jako velký klaster, CEFový, ale mají to lokálně. Jo? A nemají to jakoby nějak rozházený po republice nebo něco takového. No a když se třeba na to podívám jako konkrétního příkladu, když mám třeba to naše jako video on demand, uloží šťátko, který má nějaký je to 121, ale není zaplnění. Tak jako dávalo by se v takových aplikacích jako smysl v podstatě ho z něj udělat i noc toho objektového úložiště, kdy ono samo teda jako není nějak super rychlý, ale pro to doručení vlastně těch souborů do toho stejného serveru to stačí. Nebo si nějak přes RBDčko, ale zapojíš prostě ty servery, ten server, který bude hodně disků do toho klastru. A budeš těžit výkonu celého toho klastru. Jo? Že nebudeš mít jeden stand-alone server, ale najednou budeš mít stovky strojů, ze kterých se bude naraz číst. Jako, to se hodně předpokládá, že ten stream server s tím umí pracovat, což teda na tom případě vůbec jsem koukal, že jako napojení Astrojku má takovýhle jako možnosti, tak. Takže de facto ano, abych mohl ten svůj storage server, který mám teď připojený sambou, vlastně jako hodit teda do objektového úložiště a napojit se na ně. De facto v podstatě teda číst několika věcí i naraz, když by to jako bylo. V podstatě jsem to měl a jsem teda přeskočil ty use case-y. Jsem. Jsme tam měl teda i fallback řešení ve stylu, že nadále by lidi chtěli prostě ty standardní protokoly a tím, že ty HSM úložiště v pichu neměli, jo, to je daleká budoucnost, a nebo by byly pozáruce nebo něco takového, jo, tak je furt možný využít ten CEF, to objektivé úložiště, mít třeba nějaký předřazený servery, který už budou nabízet v podstatě ty služby. To znamená, to objektivé úložiště bude připojený na ty frontendy, znamená to frontendy, lidi se tam připojí s záčkem, spadnou zase do nějakého JLKitu, jo, a přes SCPčko, rsync, sambu, NFS, budou přes ty frontendy sypat na tu storage, která je za tím, která je rychlá a inteligentní, jako proti jiným, tak to tam budou sypat. Jo, a v podstatě pojedou ve stejném režimu. Jo, takže jakoby to je fallback řešení. Jo. Plus tam jsou tam ty dva případy. Tak akorát jako v momentě, kdy jakoby do toho připojím ten svůj server, do toho objektivního úložiště, tak ale už se to nechová jako prostor pro zálohu, tak je to prostě jako živý a přestupuje teda všechny ty nódy, kde ty data jsou. A tak ten klaster to hlídá, že jo? To nám jako zařeže nějaký problém, typicky je to self-healthing, jakože se to sám jako pořeší, ale samozřejmě ten správce to musí nějakým způsobem taky jako hlídat a monitorovat, jo? Ale prostě dojde k nějakému výpadku, třeba i těch disků, řady disků třeba v tom serveru. A normálně se ti rozpadnul RAID, prostě měl RAID Česku, odjedou ti tři disky naraz. Něco takového, tak co s tím bude dělat, že? Jako, zálohy. No.
Umí tak asi jako 60 teraflů, můžeme se zamluvit. No, jestli bych dělat tu sambu nebo přes něco, tak to good luck teda, jo. A ne, jako ta samba čumí jenom k těm stream serverům. Jo, dobrý, dobrý. Jo, že jako... Tam by to jestli... tak jako už teď mohlo být něco jiného, jo, ale... Ještě tam vidím jednu drobnou nevýhodu, na kterou se jako asi mohu se zařídnout, ale nechci, jak to řeší. Když jako tomu člověku dojde to místo, co má předělené. Teď myslíš jako nějaký dobrý, třeba tu RPDčko? Ten blok, kde má ten... To, ten resizing se dá dělat nahoru i dolů, bez problémů. No, dá dělat, to záleží na file systému. Tak jo, samozřejmě, já budu jen ten blog device, jaký file systém na to máš, no ani nemusím mít file systém, ani nemusím mít file systém, jo, v tom RPDčku. Předpokládám, že u vás v tom blog device, jasně, ale já na to furt koukám jako z toho, jasný, chápu. Tématu skupiny. Jo, dobrý. Tématu skupiny, jako chci na to zálohovat data, data jsou file systém. Jo, takže to znamená, že jako, jo, je mi jasný, že prostě vy můžete, nebo prostě koncepu jako ty body, jako se dají prostě přidat větší. Ksofo se to jednoduchý, jako, tam to máš ksofo se grow a ten ti to prostě zvětší na maximum, jako co tam je, že jo. A u ostatní file systému no, to otázka. No a to, že jak si tam asi nechceš mít, že když tam zálohuješ, tak tam asi nechceš mít jenom obyčejný file systém, ale mělo by smysl ho pod to podložit ještě třeba šifrovaný device. No, jasný. Samozřejmě, to určitě. Ano. Tam je možný ten layering dělat na libu holí. Jasně, ale ten resizing se pak komplikuje. No, jo, a je potřeba to je pravda. To je pravda. Jo, do tady můžu psát prostě do alebo, jako soubory. Můžu prostě na úlevišti, který se mi tváří jako souborový systém, prostě můžu psát do alebo, respektive do nějaký kvóty. Jasně. Ale to chce vyzkoušet, že jo, jak to udělat, jak to postavit. Tam třeba nějaká cesta, jak by se uživatel dozvěděl, jak moc to úložiště je zdravý. U toho rejdu se kouknu, kolik mám jako mrtvej. Zavoláš se status, ale ti to vypíše. Jo. Kompletní status, to se ti asi můžu ukázat, jo. Ne, tohle jsem říkal vlastně proto, že ty jste zmiňoval ten Enfos, ale Enfos jako asi nemusí být pro každýho ten správný nápad. Zvlášť z poslední doby, že jo, prošel nějakým auditem a jsou jaksi poměrně validní připomínky na to, jak je a není bezpečný. Vyloženě kryptograficky. Udělali novou verzi, kde něco teda něčím se věnovali, ale něco je prostě fundamentálně, jo, jsou to prostě fundamentální problémy. A takže jako dokážu si třeba představit tohleto využít prostě tak, že opravdu jako dostanu teda ten 20. device, EB device, na něm si udělám ten loot šifrovaný file systém. No, jako, aby to i doporučil, tím stylem. Ale tohle je ale jako pro tebe jako admina, ten uživatel. Chceš jako uživatel to opravdu vědět? No, šelík je uživatel. Já jsem jako velmi nedůvěřivý uživatel, že jo. Tak mi zavoláš a já ti řeknu, tak jim to je z toho. nebo Amazon to napíše do svých podmínek, ale, že jo. Za toho to Amazon? Já nevím, když jsem se na Amazon koukal, tak mě vyděsilo, kolik budu platit centu za věci, kterým jsem v podstatě nerozuměl. Ale ti v podstatě řeknou, že nějaký výpadek, že jo, nebo je plánovaný výpadek dopředu. A taky ti neříkají, jako, že tam prostě odešlo 500 eur nebo takhle. To v podstatě uživatele ani nezajímá, bych řekl. Jo. To zajímá nás jako správce. No jasně, ale prostě já jako správce zajímu na sál a vidím, že všechny ty disky v té řadě mám zelený, takže jako OK, že jo. No takže teď zalohuješ na datový úložiště a taky nevíš, jak na to vstupit. To já mám furt zalohovadlo 2, sice nevím, jak obhájím, že na sál chci umístit další server, kam budu zalohovat, když máme datový úložiště, ale to zatím nemusím řešit. Jo, protože to mě přijde jako... že je tam jako příliš velká důvěra jako v toho partnera. To prostě když ty disky jsou moje, že jo, tak jsou moje, nazdar. Když je přiřadím do toho klastru, tak jako by de facto zůstávají moje. Když je kupuju od Amazonu, tak je tam nějaká smlouva a takový jako... Bude to stále tvoje, že jo? To železo zakoupil za své peníze nebo z nějakého fondu nebo takhle. Jasně, no, to jo, no. Takže to je furt tvoje. Takže máš ty repliky jako na příští klastr. To je jako bonus pro tebe.
Jasně, ale, navíc, ale to si nedovedu pověřit v podstatě, že tam skutečně jsou. No takhle, jestli budeš mít nějaká zapojený svůj vlastní stroj, tak budeš součástí klastru, to znamená, ty budeš mít právo volat i tady ten příkaz. Jasně. Jo? Tak, když jsem já toho... jsem spíš bral z pohledu uživatele fakt jako, že pojedeš S3, ale nemáš jako vlastní jako stroj, který jsou zapojený do toho. No, pokud no, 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 budeš no. mít co takového zapojený, tak samozřejmě budeš mít možnost se podívat, jak ten klastr na tom je. Ale když nebudu, tak jako... Ale to už je, řekněme, partner, jo, ne jako koncový uživatel, řekněme, to třeba univerzita, no, jo, něco. Jo, to já jsem se koukal právě, když jsem se koncový uživatel, tak jsem koukal na ten Glacier Amazonii a tam bylo tak jako, když to tam budete ukládat, tak jako to je úplně za skoro za nula, že jo, ale běda, abyste si to zkusili přečíst. To je nejdražší, ano. A jako to pro mě je nepřijatelný. No, jako oni říkají, my Amazon, tady velká korporace, vám to nikdy nestratíme, že jo? Tak třeba ani nevíš, třeba to můžou mít, třeba to posílají do Death Note, že jo, všechno, že jo? Nikdo to nechce jako recallnout. Protože by musel cvakat, že jo? Ale všichni mají ten dobrý pocit, že zálohu. Dobře spočítaný model potom napadá, ale když tě jako... Zláčka, že jo, který se taky dávají, bez ohledu na to, jak to je spolehlivé, jenom tak, kolik se dá zaplatit na ty pokuty, že jo, stejně tak možná mají. Vědí, že čtení tak drahá, že se to nikdo neskusí. Za ten Glacier je primárně postavený jakoby archivní typ jako storage, jo? Jasně, jasně, no, to ale tak je to taky objektový vůliště jako... Spíš Amazon S3, jako. Jasně, no. Jinak ještě tedy k tomu NSFS a jeho bezpečnostním nedokonalostem, tak se objevuje, se místo toho objevuje projekt, který se jmenuje CRIFS. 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 No. Zabrať si. Tam něco uložíš, ne, podle všeho to má být to samé, co NSFS, ale prostě udělané znovu a lépe, no. A nějak jsem to úplně nespoušel, jsem to viděl to náhodou, jenom. Akorát to nemá vůbec žádný objekt teďka. Jo, jasně. No, a tak to je, ale historie známe spousty věcí, že jo, třeba, já nevím, jestli jste slyšeli o takovém tom problému s účtenkama, že v tom termopapíře, co se používá, tak je nějaký ten bifenol A a ten je rakovinotvorný, je to potvrzený, tak se teďka dělají BPA free účtenky, je tam napsaný BPA free, což znamená, že se tam používá bifenol B, u kterého ještě nejsou žádný studie. Že možná ještě mnohem škodlivější, ale prostě to nikdo neví zatím. Mimochodem, měl jsem jeden zajímavý problém, na který jsem narazil při zálohování, možná, že jste si toho taky někdy všimli. Já zálohuju naše oráklovský servery s poměrně velkýma databázema a GZIP mi dokáže prostě na těch databázích je stlačit třeba, nevím, až 1:10 nebo tak, tak jako v rozumným poměru, čili má smysl ho použít. Ale když jsem ho používal a snažil jsem se to pakovat, ať už šány do taru, nebo já používám Afio, je to v podstatě jedno, tak mi ty zálohy trvaly posléze i víc než jeden den, což byl teda jako fakt problém. A tak jsem šel po problému a zjistil jsem, což nevím, jestli všichni ví, že GZIP umí využít pouze jedno jediný vlákno. To znamená, pokud... I, a tam jsou dá nějaký parametr pomočka 9, ne? Nebo něco takový jako počet 1. Ne, to je kompres. A nebo půjdeš PGZIP, ne? Nebo... Tak, úroveň komprese. No, tak existují různý paralelní GZIPy, jak já teďka používám PIGZ, píše se to pěkně jako prasátko ze Z na konci, a funguje to pěkně, dokáže to pomocí nějakého toho parametru obsloužit nebo zahltit v podstatě libovolný množství kórů a jako ta doba zálohování se mi teda značně zkrátila. Tak to je jenom taková zajímavost, když se bavíme o backupu a ještě jsem tam viděl jednu věc s RDIF backupem, to nevím, jestli někdo používáte. To je mrtvý, má to problém poškozování záloh, poslední verze vyšlo 2009. Bohužel, jinak je to úplně superový software, pořád ho používám. No, já s těmi poškozovýma zálohama, jo. To je feature, to není bug. Ne, mně se tam právě... Chci to zdokumentovat, jak je to feature.
Mně se tam právě líbilo to, že u toho v té cílové destinaci, že jo, tam člověk má tu poslední kompletní jakoby zálohu, kterou dělal, a všechny ty předchozí jsou zagesipovaný prostě a v diferencích, jo, čili není tam žádný full, protože full je vlastně ta aktuální a všechno ostatní jsou diference, takže je to v podstatě takovej backup na ruby, mi to tak přijde trošku. Reverzní diferenciální, nebo reverzní inkrementální zálohu, je to moc pěkný, no. Právě to se na tom taky strašně líbilo, ale no. Ten software umřel, no. Jaký fork? To až bude. On ten autor na základě toho napsal duplicity, protože ten problém je v tom, že ten RDF backup potřebuje chytrý úložiště. On vlastně funguje podobně jako rsync, že běží kus RDF backupu na jedné straně, na druhé straně a vlastním protokolem se mezi sebou a baví. Takže tím pádem, a on zřejmě ten autor to naprogramoval a pak zjistil, že vlastně nemá chytré úložiště nebo že hloupé úložiště levnější, tak vlastně pak na základě toho vyrobil duplicity. Ale protože ta duplicity používá hloupý úložiště, tak už nemůže dělat tyhle ty reverzně inkrementální zálohy a místo toho dělá obyčejný inkrementální zálohy, kde člověk musí jít po těch inkrementů. Je to nějaký fuse modul, myslím, že se dá koukat na ty duplicity zálohy, na ty jednotlivý časový inkrement. Aha. Já jsem to viděl. Jo, něco takový jsem viděl v té stránce. No. Já jsem totiž narazil na to, že třeba, že byly problémy, když jsem měl jinou verzi RDF backupu na jedním stroji a druhou verzi na druhým, takže jsem to nakonec začal dělat místně a potom jsem ten celý prostě za adresář s tím backupem vlastně vzal a někam odlil. Takže, no. Jasně, no, ono to v podstatě jedno v momentě, kdy máš rychlý linky, že jo, tam právě šlo o to, že vlastně ten RDF backup efektivně přináší po té síti jenom změny, jo. Máš koupé úložiště, ale jako to v situaci cestnetu asi není úplně ten limitující faktor, jo, protože ty linky jsou tady poměrně rychlý. No, mně se líbil právě i ten systém, jakože máš v podstatě na tom úložišti velmi rychle dostupný tu poslední verzi, jo, což je hezký, protože když se potřebuješ vrátit k verzi jeden den zpátky, tak ti v podstatě stačí přihrát potom, nebo já nevím, podle toho, kolik záloh děláš, ale jenom prostě ten příslušný počet prostě záloh, třeba tu jednu, jo, v tom určitým případě, že jo. No, já vlastně tímhletím stejným způsobem teďka používám ten právě ten BTRFS Send, byť teda to dělám tak, že z tohoto notebooku, kde jsem si poprvé nainstaloval BTRFS, tak vlastně odlejvám data na BTRFS oddíl na své pracovní stanici, kde mám prostě BTRFS oddíl a vlastně pokaždé spustím BTRFS Send a on se tam jenom vlastně přeleze ty rozdíly od toho posledního snapshotu. Já teda používám nějaký nástroj, který se jmenuje The Snap Sync, protože je integrovaný s tím snapperem, který používá, který dělá pravidelně každou hodinu snapshoty všeho. Takže vlastně tady ten snapsync je integrovaný s tím samým snapperem a rozumí těm snapshotům, které už tam jsou, tak jako tak, a jenom ty snapshoty prostě odlivá přes síť a funguje to velmi rychle. Co vlastně říkáš to jmenuje? The snapsync. Existuje snapsync a pak je jeho fork the snapsync, který umí to přes síť. Ten snapsync funguje jenom s lokálně připojenými diskami. A ještě jsem chtěl říct, no ještě taková vlastně opakování z minula, ale samozřejmě stejně jako to komprimování jedním vláknem je pomalý, tak je pomalý to přenášení SSHčkem bez těch optimalizací toho, který se jmenoval, a už jsem zapomněl. Takový tři písmenky, patch pro SSHčko, který z něj udělá SSHčko. HPN, no, to je přesně ono. No. Takže pak s HPN pečema se dá i na SSHčkový úložiště a zálohovat poměrně rychle. Jsme tady museli stáhnout úložiště to HPN, že to bude místo méně stabilní. Jo. No. Při velkých jako loadech některých uživatelů to bylo vlastně stabilní. No. Dobře, takže na úložiště už ne. No. Takže nestabilní, jakože to ladlo. Ne. Jakože to ladlo s nějakým... No. Já už nepamatuju ty detaily, musel to nejít, je to pár let zpět. Ale řekněme, že bychom chtěli právě trochu nabustit to SSHčko, že jo. To přenosy byly rychlejší, že dost velká část uživatelů záčko prostě používá buď, jo, pod nějakým protokolem. Takže jsme to chtěli zrychlit, to HPN jsme nasadili, ale byly tam sem problémy, všechno můžu dohledat ty detaily. Ne, to, ale byly tam nějaký pár, myslím, že na straně klienta spíš, že to bylo, jo, něco jako nestandardního. Dobře, já mám ještě jeden dotaz ve světle jako těchto úložišť a ve světle různých těch
mechanismy přístupu třeba SSHčko a tak. Co třeba to, když chcete, aby teda ta mašina jako měla právo na to úložiště zapsat, ale už to nesmí změnit. Když tam nastavíte immutable. Když tam nastaví ten immutable. No, pokud to může nastavit, on může jich schodit. Ne, to no. Nastaví administrátor toho zálohovacího systému, kam se zálohuje. Ten tam dá append only na těch adresářích a immutable dává na ty file. To je bez toho, že prostě ten software to odzálohuje, že jo, a pak nevím, přes něco prostě kubíš jako pod routem, že to musí jít pod routem, tady to zrna. Nastavíš immutable na ty staré zálohy, který už jako víš, že prostě na nic se nemá šát. Jasně, to asi je řešení, ale je to trošku přes ruku. Tak jo, ale v výsledku někdy ten software, by někdo ti se ti dostal na práva toho... Ale je tam okno, tak? No, když někdo dostal na práva toho uživatele, pod kterým běží ten software, že jo, tak... Ono by to možná šlo udělat okamžitě. Já nevím, jestli by to nešel dát nějaký hook, nějaký iNotify nebo něco takového, ale přiznám se, že to dělá Kronem. Teda. Nebo to, že přes ty úplně starý historický protokoly, jako je FTko, nebo třeba i SSHčko, to jde udělat prostě tak, že jako ta věc opravdu nemusí mít vůbec čtecí právo, jako ani přes ten protokol. Jo. Prostě má jenom právo zapsat nic o tom. Jo, nemá právo ani přečíst. V FTku prostě dáš jenom právo zápisu, nedáš mu právo měnit nebo appendovat update a máš vyřešené. SSHčko je to trošku složitější, jde to přes authorized keys, kde můžeš dát příkaz, který se má spustit, takže prostě tam má na to dát get do jména souboru datem třeba, jo, to funguje velmi pěkně, jo, a pak to narouduješ do toho SSHčka a máš jako jednotačně. A není tam žádný okno a žádný. Ale to byla jako ne otázka jenom na podobní vůči, že to byla obecná otázka, jestli to tady vlastně někdo řeší takovým způsobem. No, mě to bylo s tím, no. Prosím, že já přestal. No. Přestal. S tím duplicity jsem se na to vypěl. No. To, že... přes to FTP by to asi šlo, že jo? Přes to FTP to šlo, ale byl tam prosím oser, jako když se z nějakých důvodů přerušili ty zálohy, tak se neměl. Tak jsem se k tomu občas vracel a jakoby dohrával jsem i na ten server a tam pak bylo dobrý povolit ten append. Takže jsem vyšipkoval nebo našel si, že jo, něco v OTP, který jako bylo s tím, že mělo udělat ten resume, jako ty zálohy odsypalo na to úložiště. A duplicity se, duplicity se chová tak, že jako když zjistí, že je tam nějaký fragment porušený, tak se ho snaží zlikvidovat. To mi tady při tom teprve teďko došlo. A narazí na to, že nesmí zlikvidovat ten porušený fragment. Jo. Takže tam jako prostě to nějak jako nefungovalo. Stalo by to za další prozkoumání, ale nebyl na tom. No. A ten měsíc předtím, než jsem začal jako uvažovat o té prezentaci, jako fakt nestačil na to, aby jako jsem si tyhle věci dodělal, co jsem odložil a zapomněl, že jsem odložil. No, já na současných datových úložištích jako jsem se snažil vymyslet nějaký jiný způsob, který bych třeba udělal potom právě nastavení nějakého kalkulátora nebo něco takového. A zjistil jsem, že na to pravděpodobně nemám mapy. Že tam prostě tituly nejsou, nebo... Abyste teda zrušili Nentata a zálohujete jenom na to úložiště, jo? Prosím? Že jste zrušili Nentata, nebo co se tam... Neanta. Office ještě zálohuje přes Neanta, respektive zálohuje přes jako vlastní to server, ale je jediný. My ostatní zálohujeme přímo na to úložiště. Až hod umře, tak umře. Bude se to zálohovat rovnou do datových. No už tam nikdo nezálohuje, doufám teda. A tohle, co jste řekl, tak to znamená, že vždycky to od toho úložiště chceš, aby bylo chytrý, aby ti tam nedošlo místo a nějak to samo musí mazat. To když máš dost velký úložiště, tak to je v podstatě zajištěný, že ne, jako nedojde bez toho. Ne, to úložiště, že jo, máš víc účtů. Já tam můžu, jo, takže jeden účet má ta mašina, která tam prostě jde pod nějakým klíčem, pod nějakým účtem a může tam zapisovat a pak tam já můžu víc jako administrátor a můžu všechno. Jasně. Takže tam máš nějaký kron a máš to prostě jako... Nebo kron tam vždy. Nemám, protože kron tam není. Kron tam není, no. Takže nejvejval a pak jsem tak zmizel. Ale jestli tam něco potřebuješ, tak tam napíš. On tam ten kron asi je. Ne, asi už jsme si to vyřešili. No, jako ono se všechno obít, já tam je jako jailkit, jo. To je dost jako omezený jako shell a... No, já jsem to pochopil, to je v pohodě. Plno binárek jsme z toho vyházeli, z toho samotného jailkitu, aby tam nešli dělat takové různý opičárny. Je to z
zkoušel jako i bodík, že už se dá tam penetrační testy, tak jsem připojil do jailkitu a zkoušel prostě, co tam všechno jako půjde obejít a dostat se ven z toho jailkitu do toho beše a už jako na toho ruta a takhle. Takže jako je potřeba to mít takovou omezenou sadu nástrojů. Já to do jistý míry naprosto chápu. Třeba tam dáš netka, jo, a tu děláš takový jako věci a... třeba je opatrné. Ano. Naprosto chápu, že jako do v podstatě datový úložiště by jako tři z krásné teorie měly poskytovat jenom datový protokoly. V podstatě, a ne shell, že jo? V podstatě teď je to v svý fázi, že to by... vypolo hloupý úložiště. Ten mechanismus, který chytrý je za tím, že? Který to manažuje, ty týry.